Edwards. Henry's. The last. Ani v současné těžké době jsme nechtěli naše žáky připravit o kurz angličtiny s rodilými mluvčími, a tak jsme se ho pokusili uspořádat. Abychom ale snížili rizika na minimum, nemají kurz všichni žáci dohromady, ale po ročnících každý týden zvlášť. Letošní týden, poslední listopadový, jsme kurz zahájili pro 8. ročník a v následujícím týdnu si užijí angličtinu s rodilými mluvčími deváťáci. Mladší žáky jsme přesunuli až na jarní měsíce, kdy doufáme, že dojde ke zlepšení epidemické situace. Jazykový kurz slouží zejména k tomu, aby si žáci procvičili své komunikační dovednosti v angličtině a uslyšeli mluvit skutečné Angličany v jejich přirozené výslovnosti a přirozeném tempu řeči a ověřili si, že i s takovým člověkem se zvládnou domluvit a zvládnou komunikovat. Aby kurz žáky bavil, tak se samozřejmě nevěnuje gramatice, ale spíše konverzačním tématům či prosvičování slovní zásoby. Žáci si jednak dozvědí nějaké zajímavé informace o reáliích Velké Británie a Spojených států a procvičí si různá konverzační témata, jako je popis cesty, příprava narozeninové párty či oblíbeného jídla a podobně. Jsme velmi rádi, že i přes současné problémy žáci i jejich rodiče projevili o kurz velký zájem a v hojném počtu se přihlásili. Těšíme se, že kurz uspořádáme i příští školní rok.